Jak dlouho takhle stojí, vydržíš stát? 4 minuty 5. To je dobrý, tak máme další kilák ještě. To je super, tak co nám ještě... Já bych tam nedával takhle zblízka, jo, na ty koule. Naším dnešním hostem v Kiláku je Albert Černý. Ahoj, Alberte. Čau, Terko. Čau, Báro. Takže první otázka, kterou tady dáváme, prosím tě. Albert Černý ve třech bodech. Kdo to je? Albert Černý ve třech bodech je to muzikant, šťastný člověk a... No, já nevím, borec třeba? Jo, borec určitě, protože běháš v takovým netradičním oblečení. Hlavně v těch botách se ti musí běhat moc hezky. No, tady tohleto blato. Já jsem byl včera na takové akci na pařížské 17 a vzal jsem si své nejdražší boty. A potom mi napsal Vojta, můj manažer, SMSku, tak dneska běžíš ten kilák. A já jsem si říkal, ajeje. No, takže ses nestihl převlíknout, že ješ pořád v kufru a mimochodem kufr sebou nemáš. Kufr sebou nemám, ten mám v úschovně na hlavním nádraží, to je moje nejoblíbenější místo v Praze v poslední době. Aha, Albert Černý, že s kufrem na hlavním nádraží, to je hezký. Ale pro tebe je charakteristický i to, že děláš stojky všude možně, všude po světě. Kdy jsi udělal svoji první stojku? No, svoji první stojku jsem udělal asi u našich mých prarodičů doma, protože můj děda je takový jogín, vlastně on byl hodně dlouho v armádě, a takže každý ráno prostě vstane a cvičí. A když mi bylo asi 6, tak jsem to jako začal zkoušet, nebo možná i 5. Tak mě to naučilo, od té doby prostě dělám stojky. No. Kde bylo nejnetradičnější místo, kde si tu stojku udělal? No, nejnetradičnější místo, když jsme dělali náš nový klip, který vyjde teďka za pár dní v Havaně na Kubě, tak tam je taková zítka, říká se tomu Malakon, jak tam stříkají ty vlny. Aha. Tak to bylo hodně netradiční, protože jsem se hodně bál, že spadnu dolů. To je právě ono. To jsme se chtěli zeptat, protože hodně lidí takhle pro hezkou fotku na Instagram pouzuje a riskuje život. To je strašné. No, ne, já si myslím, že, jako, že stojky jsou v pohodě. Já jsem se spíš jako přistihl, jak se snažím udělat nějaký záběr, když řídím. A to se jako omlouvám sám sobě, že to je prostě strašná blbost. Takže tak. Takže se stojkou tady ty problémy krom Havany nemáš? Že by si to jako vyhledával vyložení? Kolik už jsi jich udělal těch stojek? Já nevím, já to nějak jako nepočítám. Já jsem vlastně nikdy nechápal, jako já jsem nevěděl, že to je něco, co třeba většina lidí nějak jakoby neumí udělat. Wow. Když budou vidět koule, tak mi říkejte. Čeká tě s kapelou Lake Malawi teďko turné v Británii. Jak se to tak stane té kapele, že se dostane na turné do Británie? To není úplně běžný. No, tak my jsme si to jako vysnili, trošku vymailovali, vytelefonovali, máme tam jednu holku v Brightonu, co se o nás trošku stará, zařídí nám nějaké rozhovory, třeba takhle, při kterých se běhat, to tam asi nemají. Ale tak máme taky britský počasí dneska, takže si to můžeš tak jako připravovat na to, jak to tam bude. Takový jako pražský Hyde Park. Ale to je pravda. No a potom, až se vrátíme, tak vlastně hrajeme s Monkey Business 25. května ve Žlutých Lázních a 26. května děláme před kapelu The Cooks, takže to jsem hodně rád. Když už teda jsme u té Anglie, je to trošku tak, že si to musíte zaplatit, to, že tam jste, a nebo je to, řekněme, opravdu nějaká deviza, že jste se tam dostali? Tak já mám tady v obálce 40 tisíc. Děkujeme. A to jako nechytám. Takže tohle jsou peníze na naše anglické turné a doufám, že mi z nich něco zbude. Počkej, to je levný docela, 40 tisíc. To bych řekla, že stojí tak jeden koncert minimálně. Ne, tak jako my to máme, ty peníze spíš na jídlo, na nějakou dopravu. Jídlo, nafta, ubytování vlastně nemusíme řešit, protože bydlíme u našeho kamaráda Pepy, který je český instalatér v Londýně a ten nás vlastně ubytuje a je to... Takže takový low-costový turné. Jasně. Dá se říct. Chcete tam prorazit v Anglii, nebo je to opravdu, jak jsi říkal, o tom, že si splníte ten sen a nazdar? No, my chceme prorazit všude, víš. Ty jsi v jednom rozhovoru řekl, že kapela musí fungovat doma, aby mohla fungovat i v zahraničí. Vnímáš to tak? A nebo
jedete do zahraničí prorazit, aby jste třeba to podpořili i tady v Česku? Já si myslím, že to jde úplně ruku v ruce, že to naprosto jako souvisí spolu a kapela, která prostě je dobrá, tak je dobrá ve Stromovce a je dobrá kdekoliv jinde. Prostě. To sice je pravda, ona může být dobrá, já si myslím, že máte i dobrý produkt, ale není to tak, že třeba v Česku přece jenom nejste mainstream a že se těžko hledají ty fandové, ty lidi, kteří přijdou, a třeba v té Anglii by to mohlo být lepší, že budou mít víc pochopení pro to, co děláte. Možná jo, ale já si myslím, že my jsme, že vlastně v dnešní době říct, co je mainstream, co není mainstream, to už je docela jako těžké, protože část lidí nás vnímá jako, že jsme alternativní. Chtěl bych poděkovat jak Rádiu 1, tak Rádiu Express, že nás hrajou a že to baví. No ale zase taky nás hraje Český rozhlas nebo Evropa 2. A pro ně si myslím, že naše kapela je takový jako kvalitní mainstream nebo jako prostě kvalitní věc, takže... V té Anglii hrajete pro koho? Pro Čechy, kteří tam žijou, jak se tam jezdí pro krajany hrát, nebo pro Angličany? No v Anglii hrajeme čistě pro místní lidi, protože vždycky hrajeme s místníma kapelama a vlastně samostatné koncerty tam neděláme, protože by na nás přišli 3-4 lidi, takže vždycky tam máme dvě další nebo tři další kapely, které už tam mají fanouškovskou základnu, aby to dávalo smysl. My jsme tady mluvili celou dobu o Lake Malawi, možná, že bychom měli zmínit i to, že vlastně předtím byli Charlie Strait. Ta kapitola je uzavřená, my to víme, už se prostě o tom jakoby mluví velmi dlouho. Nicméně nás zajímá, jestli po těch letech, kdy už nejsou Charlie Strait a teď jsou Lake Malawi, jestli máš ještě nějaký sen, kam chceš teda jakoby z Lake Malawi dojít? Jestli je to dál a vejš, než byli Charlie Strait, a nebo je to vyrovnání se tomu, co byli Charlie Strait? Já si myslím, že nejdůležitější je, kam chce člověk dojít jako sám o sobě, jako prostě člověk. Takže na to, jako kam dojde nějaká kapela nebo brand nebo něco takového. Jako když dojdu tam, že ráno vstanu a řeknu si, hej, mám super pocit, prostě teďka dělám, co mě baví, živím se tím a teďka to, co mě čeká, na to se hrozně těším, tak to je podle mě úplně ze všeho nejdůležitější. Dobře, a živíš se tím? Živí tě to? Jo. Uživí tě to? Jo. To jsme ani nečekali, té, protože je spousta českých kapel, který musí ještě do toho dělat něco jiného, aby se uživili. A Lake Malawi je teda tvůj hlavní pracovní poměr, nebo třeba skládáš ještě pro někoho jiného? Už pro někoho neskládám, ale včera jsem byl na Žižkově ve studiu s Vladimírem 518. To bylo super. Počkej, a máte spolu? Máme track? Spolu dvě písničky. Jeden se jmenuje Heroin a druhý se jmenuje... Piko. To právě nevím, ale je to úplně super, protože tam jako Vladimír vymyslel super věc. Takový jako text. Když jsem za domem, tak jsem za rohem, sekám tam trávník. A tam jako zpívám česky. Fakt jsme z toho měli radost prostě, když jsme to dělali takhle. Máme kilák. Jak se ti běželo takhle v džínách, v bundičce rozeplý? Hezky, tyjo, už si říct, že to je super, když se člověk trošku zahřeje. Běháš? Jo, běhám. Ty jsi pořád takovej usměvavej. Co tě nasere? No, já pořád nejsem usměvavej. Já to mám tak, že když mi něco fakt jako sejme, když jsem fakt smutnej, tak jsem jako hodně smutnej a snažím se, aby to bylo jakoby intenzivní a rychlé. Víš, jak to myslím? Když jsem z něčeho smutný, tak jako nesnažím se to jako přecházet jak nějakou chřipku, ale teď si řeknu, tyjo, tak teď jsem fakt smutný a jako nestydím se ve vlaku, 20 minut být intenzivně smutný. No, víš co, jakoby, když už to je potom za tebou, tak je to super.